já musím říct, že my dva jsme něco jako trošku netradiční pár, protože když vidím páry okolo sebe, který se furt jenom rozvádí a tuž to je kvůli tomu, že někdo moc pracuje, že nemá čas, že ho podvádí, že nejezdí na cesty, že ji nekupuje hadry, čím to. Buď se ty dva milujou a jsou spolu, bys jako my dva, my si jim nepotřebuje než sami sebe, než cokoliv jiného. Šárce budou hlavně její tvrdohlavost, cílevědomost a občas je vůči mě tolerantnost. To je hodně potřeba. Se připrav na bonus za chvíli. Normálně v legínách a v tričku. Tak chceš na závěr? Já bych mě bolej, ale nabídnu tě. Správná družička. Všechno mi bude nevěděná. Čáčník, nebudeme si to kazit. Kýni tady máš, což máš radost. Mám mě žádný stres.
Přeji vám, aby se ve vašem manželství splnily ty nejkrásnější sny, přání, tužby, aby dnešní den zůstal pro vás tou nejmilejší vzpomínkou. Pažte si jednu druhého, buďte na sebe laskaví a ohleduplní. Že svobodně a z dobré vůle vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou. Že svobodně a z dobré vůle vstupujete do manželství s přítomným ženichem. Protože jste splnili všechny podmínky právního řádu České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Přejem vám zároveň za veškerý personál hodně štěstí do toho společného života. Tady je přípitek. Já měl vodu. Nesmíš ochutná. Děkuji všem, protože tady jste prostě pro nás je to strašně důležitý den a já nemám slovo. Chceme to prodlužovat, díky moc všem a zdravím.
want you more. If we went away far west where the road takes us, I'll keep you company. Tell me what you're waiting for. I told you that I loved you. You said you couldn't love me. My chest, it hit the ground. We both are lonely lovers. Don't need to give up on us. I made room for you in here. Be my Takže Šárko, Lukáši, je to vaše a pojďme na to. Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you play for reaching greatness, relentless you survive. Jsou úplně jednoduchá. Ty prostě musíš ten podlazek sundat, aniž by si se dotknul rukou. Tam se něco děje, tam se opravdu něco děje. Ty mě nechoď tak vysoko, jo? Super! Jak tradice praví, ten dvoukutí bude mít možnou sílu na celý rok. 3, 2, 1, go! Potřebuji si poznat svého ženicha, no manžela se Lukáše. No a tohle prdelky, poznáš toho svého. Get to make me a when it hits you, yes, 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 you shall. When it hits you, yes, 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 yes. When it hits you, yes. When it hits you, yes, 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 you, you holler, yes. One, two, three, do it. Three, two. Tak jo, přišli do pepe. Nebudeme napínat. Je dobré, že a tak si stále. Ty blbci šli s nima dolů, oni si mysleli, že jdou chlastat, ale to byla jen záminka. Ahoj! Mi to bude drahý!
Abych to měl ještě dražší, abych to měl ještě dražší. Ještě musíš sehnat nějakýho řidiče. Já ti věřím, je to Jorky, já ti věřím. Mám obyka, jsem věřil. Sakra. Kdo je starší? Tady je neschoda! Kdo z vás dvou má poslední slovo? To si jenom nalháváš, jo? Je lepší kuchař. Tá! Pokud jsem střeci, tady jde o hodně. Dobře, zachápej. A dám to srdíčko. Kdo koho zbalil? Číslo do práce, gratulujeme! 168! Hej! 168! Depilace, viděl bych to na... Ano! Jestli můžu, kdyby ho mohla vylosovat moje nejlepší kamarádka, tým co pojde. 117! 117! Hej! 117! Hej! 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 Hele, tady, podívej na ně. Já si myslím, že bylo potlesk, tak se nás je pro holky. Potlesk pro venčů, která to udělala. Jo. Tak jo, to jste vyrobila sama. Můžete víc. Dneska, tak udělá hezky, fakt to jsem udělal. Potlesk pro venčů. Děkujeme, potlesk pro venčů. Dar přímo v akci, přeleč nad Alpami. Jak jsi to užil, co? Byl první. Jo, dobrý. Noc s nevěstou. Tak, máme připravené. No, je to cena. Takže číslo 22. Tak se podívejte, prohlédněte si, jestli nemáte v kapsách něco. Vypněte. Nemáte někdo něco? Přednost nevěsto, ale co pak ženíšku, to koukáš, co? Ty jsi o to nevěděl? Ne, vůbec. Tak o to nevěděl. Byl to na té hňačku, strčené do kapsy, máš to tam, je to je, potlesk tombola, je vydána. Blackfish. Miluju tě a doufám, že ty se mnou vydržíš. A co nejvíc?